nás velké dobrodružství. Juhy je mrtvá, pomocte jí. Startuje pátý ročník Summer Campu Evropy 2 v Prachovských Skalách. Všichni jsou spokojení, šťastní a usměvaví. S vámi je Evropa 2! Teď nejvíc těším na Leoše Mareše. Těším se nejvíc na spaní ve stanu. Zatěším na všechno. A zástěru Tomáše. Na to, až nám budu dávat jídlo. Myslím, že budeme spát na kameni někde v lese. Pěkný kamen Evropy 2. A nic? Přijede! Můj idol, Patrik, přijede! A šel bys s Tomášem do Survivalu? A to se mi na tom docela jako líbí, že tam stoprocentně ty soutěžící zhubnou. Takže určitě by mi to prospělo. Takhle stezkou dát koňům k řece pít, tu potkám holku hezkou, až jsem vám z koně slíb. Měla kytku žlutejch květů, snad růží, co já vím. Znám mnoho hezkých ženských k světu, ale tahle hra je prim. Ahoj Leoš, já se chci zeptat, jaká je tvoje oblíbená značka auta? Rolls Royce. Pardon. Právě všichni asi jí, pijí, nakupují a hrajou hry. Proč se nenecháš od někoho vyfotit? Chtěl bych vás převést a uvést na pravou míru to, jak vlastně bereme děti do vody. Je potřeba prokličkovat, protože tudy provést Zidanovu kličku, obhodit balon a oběhnout z druhé strany. Potom uděláme si takový traverzi, tím, že si je pojmenujeme A, B, C a D. No, takže takhle v podstatě je to u nás v plánu. Mám ještě teda připravený plán B a to je sice, že tady jsou děti, tady je voda a dostat děti do vody. Ale tím už nechci úplně zatěžovat ten tým. Vítám vás v Prachovských Skalách, je slunečno? Může se z toho stát i něco špatného. Dobrý den! Propíši se mi. Dnes jsme tady na takovém koupališti, je tady moc hezky, voda je teplá. Každý den ladit Evropu 2, to je jako povinnost. A ten, kdo jí ladit nebude, toho si najdu a střískám ho. Přesně tak. Připravili jsme pro děti trošku záchranářský akční program. Dobrý večer, hlásíme se živě z tábora Summer Camp Evropy 2, kde probíhá unikátní utkání mezi zpěvákem Miraj a naším vedoucím. Vidíte, že síly nejsou vyrovnané, nemáme totiž táborové peníze a proto náš vedoucí hraje s prkínkem na krájení masa. Hezky. Pojď mi ruka.
takovouhle věcí, ale velký dětství pro mě. Projíte se rostí celým širým světem, tak čerpí víno, na nebe se dívá, počítat hvězdy roku, kde začne svírat zkus. Jsme ti všichni popřáli k narozeninám, které máš za dva dny? Všechno nejlepší k narozeninám! Děkuju moc. Někdy nějaké zakázané látky? No, jako, co jsou zakázané látky? Kdy nebo jak se z tebe stal vegan? Kousl mě radioaktivní pavouk. Tak, vlastnil jsi někdy čepičku s vrtulkou? Čepička s vrtulkou byla vždycky můj sen. Tohle je tvůj svýšený lifestyle. OK. Dobré. Tohle je tvůj svýšený lifestyle. Neslyším. Základní barvy zvládáte a to je to důležitý. Černá, bílá a to nejsou ještě ani barvy, že jo, navíc. Tady bezva. Je to tady super. Jo, tak jak se máte rádi, jo, nádhera určitě. Jsme tady u jezera, krásné počasí, hodně lidí, že jo, tam do. Jo, smaží to tu, že jo. A co mám říkat? A hlavně oni, co tady dělají, tak tam mají nějaký jako hry a blbosti, tak to tam hrajou, ale ne jako hry, jako karty, ale jako nějaký, jak se to jmenuje? Automaty. Automaty. Pátý ročník Summer Campu Evropy 2 je za námi a já se ptám, budou chtít další děti na Summer Camp znovu? Uvidíme, každopádně tento ročník končí. Děti, loučíme se! Ahoj! Čau! Evropa 2